Ahoj lidi, tady Hornet.cz, tak to jsou další videa z Tanku Online, ano. Je pátek a dnes skončí moje pauza. Jediné video, které bylo mezi pauzou, které v průběhu pauzy bylo akorát, víte asi jaké, že mě pověšali na kolonela. Bohužel já moc z toho levelu fakt v ani době neudělal, já a makám na více jaksi účtech, takže je to takový dost zajímavý. Každopádně včera tanky od lidé ohlásili příchod nových modů, neboli protections a barev. Vím, že to pro někoho, dá se říct, je zpráva úplně zbytečná, což je asi jasný je mě. Ale přesto, je vidět, že tanky od lidé jsou kapánek už zoufalý, protože ty barvy vypadají někdy trošku už jak srajny. Jedna osobně mě dost zaujala a mně se prostě líbí. Takže. Co se týče nových protectionů, tak protože já protectiony žádný nevlastním, co se týče těch, co se koupili, tak já pořádně mám pocit jenom, že byl přidány ty věci jako tady TH, Badger a tak dále. Což asi říkám správně. Což možná říkám správně, ale nevím. No, nebo tady Drizzly TK. Je kombinace tady tolik, že bych se z toho posral. Problém je cena veliká. To bych klidně mohl šetřit na jeden ten velký klidně celý měsíc. Klidně celý měsíc. Fakt ani době mám asi 92 tisíc krystalů. Což je, není, což není zrovna nejvíc, aby už si koupil nějaký ten kvít, nebo co jsem to chtěl předtím. Ale stačí to. Takže se koukneme na barvy. Já už jsem to jaksi procházel už před pár minutami, když jsem se k tanku přihlásil. Teda přihlásil se ke svým účtu. Fakt to není době. Tanky tentokrát už mysleli na to, aby všechny ty barvy nepropadly jenom generalismu, tedy tím myslím to, aby všechny nestaly Mylant. Asi jste si pamatovali, že nejvíc, že nejlevnější barva z minulého a z minulého updateu byla Night za 35 tisíc, ovšem teď jsou ještě levnější. A jak asi víte, nejdražší barva z minulého updateu byla Star asi za 750 tisíc. Co se týče vrchního okna u tohoto, tak to je trošku jiné. Už tady vidíme první z těch barev. Ano, jeans. Za 90 tisíc. Dá se říct, barva jean. Dost mi připomíná, že tyto barvy už jsou takové víc panoramatické, nebo nevím, jak to říct, prostě jako je úžasné, i když tohle mě zrovna moc neláká. Barva jean, i když, no, dá se říct, že to je barva jean. No, je mě zase někdo chce do... Ne, bohužel já tam nemůžu, já mám pro Battle Pass. Takže, co se týče dalších barev, tak ty už jsou, dá se říct, v menší cenový relaci, takže nejdražší stojí, je asi... k tomu se pak ještě dostaneme. Pak je tady tato barva, Harlequin. Což je, dá se říct, je barva pro šašky, ale mě osobně se vůbec nelíbí. A pokud vidíte ty kosočtverce na této barvě, tak asi si dokážete představit to, co já, co si o tom myslíte. A to možná víte, ale zatím ne, nechci nic říkat. Každopádně jsou tady i barvy, které vypadají líp než Lenson, což se mi totálně líbí. Je tu například Sahara za 60 tisíc, což je ve stejné cenové relaci, jako je původní Picasso, teda Picasso není původní, ale to jedno. Tato barva, jako už barva jeans, vypadá prostě úžasně, jde o jednoduchou barvu, která prostě má co skrývat a vypadá prostě úžasně, i když víc bude vynikat asi na M3, protože na ty M2 se nic moc.
Ale se dá 60 tisíc, to je takový už slušný. No, jsou už staré bary. Dále, tady je, už to, já bohužel anglicky sice umím, ale nejsem si úplně jistý, jestli toto je plíseň anebo mech, ale vypadá to, že spíš mech. Na tu barvu z těch 70 tisíc měl se mně se úplně líbí, protože ne, že bych byl magor do přírody, ale vypadá tak úplně kouzelně. Takže si ho možná do budoucna koupím, teda až budu mít aspoň nějaký M3. A mně se dá moc líbí, takže tu moc brzo možná uvidíte v mý garáži, teda ne brzo, možná dokonce do půl roku 2017 možná ano, ale nevím zatím. Klidně teď si to můžu koupit, ale nechci. Pak jsou tu ještě další barvy, které už zrovna nejlepší nejsou, teda některý jsou a některý ne. Co mě tam pořád chceš, ale já nemůžu, kámo, bohužel. Dále je tady barva konfety. Což, jako říkal Racha nebo něco takového, vypadá nic moc. Mě to připomíná nějakou hřížovou barvu, která je úplně nevýrazná a já bych si to v životě nekoupil. Pro mě je to úplně pitomá barva tohle. Teda vypadá příšerně jak hříže a... Nebudu nic říkat radši, protože mě se fakt nelíbí tohle. Pak už jsou tu další barvy, které ovšem jsou už až od větších levelů, než jsem v aktuální době. Například tady disco. I když vůbec nevím, jestli to jde o disco, protože mě to spíš připomíná jak nějakou feťanskou party. A nebo nějakou party, kde jste po sobě házeli kbelíky nebo ty nádoby s barvama, teda ne úplně, ale přibližně tak to vypadá. Samotná barva sice vypadá dost bizarně, ale nebudu nic říkat, protože mě se celkem taky líbí. A cena té barvy je 100 tisíc, což to je takový půl a půl. A poslední barva tu je kaleidoskop. Na rovinu, tato barva mě vůbec se nelíbí, je to taky úplná sračka doslova. Nevím, komu by se líbila, protože i když tam jsou nějaký barvy, tak ty stejně pořádně ani nevidíte. V tom já to vidím jenom modrou kejdu, ve které je smíchaná nějaká zelená, žlutá. A zrovna, že by to bylo nějak výrazný, ani náhodou. Prostě to vůbec není výrazný podle mě tohle. Vůbec není výrazný jako... Vůbec není výrazný prostě. Mně se ta prostě barva nelíbí a... Budu se zatím stát. Je tajga. I tak, kdo vypadá líp, když ten vypadá úplně líp z důvodu, že stojí 500 tisíc. Co se týče toho, jestli mě to dá, přibylo tak ani náhodou. Ale jak už jsem říkal, tak možná dá si koupit do budoucna tedy Saharu a Moss. Obě tyto barvy vypadají prostě božsky a líbí se mi. Takže, barva digitu. Mám 92 tisíc, asi byste si mysleli, že bych si koupil další samostatnou M2, to ne. Asi ještě třeba jeden kit a v aktuální době není v prodeji ještě. No a jestli si myslíte, že bych si šetřil na tohle, tak to fakt ne, protože mě se, tento kit se mi sice líbí a hodně taky mě killuje na mapách, ale pak se mi nechce. No, nevím, co bych do toho videa ještě, co se týče těch barev, dodal. Protože dá se říci, že všechny barvy jsem vám už řekl. Co se týče modulů, to ani nevím přesně, který to jsou, protože já moduly nekupuju, zatím žádný nemám, i když
Možná do budoucnosti budu mít Kodiak TEčko, což a M3, takže za 250 tisíc pěkně. Nebojte se, budu si za to připlatit 250 tisíc nebo 220 tisíc v kitu. Nebo já nevím, kolik to ani stojí. No. Já fakt už nevím, co bych řekl. A proto říkám. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video líbilo a ještě mě nemáte v odběrech, tak také odběr. No. Protože to pro toto video bude asi všechno, tak vlastně budu končit. Ne. Ještě jedna malá informace. Dneska by měly vidět ještě dvě videa, ovšem nebudou to žádný let's play, budou to videa, které jsem nikdy nevydal. Ano. Videa, které jsem nikdy nevydal. Vám budu říkat, že budou to videa ze starších časů, když jsem se pokoušel natáčet takhle, ne. Teda jedno je z prosince 2014 přesněji. Takže a bohužel jsem to nenatáčel na Bandicamu. Bandicam jsem získal někdy až v červnu 2015, takže to bude takový hroznější. Budou ty videa dvě, takže myslím, že nebudete plát, jo, to bych ani neřekl, že byste se báli, to je trošku nesmysl, ale prostě, je to z tohoto videa všechno a uvidíme se u dalšího videa. Čau!